Zdravím farmáře a farmářky, setkáváme se u 12. epizody naší série ze hry Farming Simulator 15 na mapě Kochanov. Dneska se vrhneme na balíky, protože v minulém díle jsem nakousnul, že bychom mohli odvést ty balíky, protože údajně tento vlek by měl balíky v pohodě převést, takže jdeme to vyzkoušet. Takže možná, že to bude dneska nervní epizoda, vidíme. Každopádně musím natankovat, protože s přisilažování jsem vyjezdil všechnu naftu, co jsem měl. Takže natankujem. A UNCčko jsem tam nechal ještě, já jsem minule říkal, že ho tam nechám, protože nebudu s ním jezdit pořád nahoru dolů, takže schované tam v lesíku, na tajňačku. No každopádně, já bych ještě přepnul tady, čím se přepíná. Jo, KP4, takže nejnižší bočnice. Tyto bočnice se dají pak normálně otevřít zvenku. Takže si je zvenku otevřeme a nasázíme tam ty balíky. Pak bychom ty bočnice mohli normálně teoreticky zavřít a normálně ty balíky odvést. Takže fakt jsem zvědavý. David mi tohle sliboval, takže Davide, uvidí se. Doufám, že jsi mě nesklamal. A já taky ne. Každopádně já jsem ještě, protože pak mi došlo, že já si nemusím hledat lžíci na slámu, protože já si můžu udělat pár balíků. Ne hodně, ne všechny, ale můžu si udělat jenom pár balíků. A ty balíky si naskladnit někde na družstvo. A potom je normálně těma vidlema, které máme, nasázet do toho, do nějakého krmného vozu. Krmný vůz jsem ještě nesehnal, ale pracuju na tom. Takže my můžeme jak ze sena, tak ze slámy udělat nějaké balíky a skrz ty balíky, stejně jako u Coufyho, kdo sledoval, si můžeme vlastně dělat směs. Já doufám, že to tak půjde, že se to nebude nějak komplikovat a to. Co se týče peněz, moc jich není, protože chci nakoupit ty krávy a ty krávy jsou jako drahé docela. A myslím si, že tam utratíme většinu těch peněz, takže teď by nás zachránila nějaká ta sleva, kdyby přišla akce na nějakou plodinu. A mohl by to být, no máme ječmen nebo? 20 a 4. Ne, 4 je vlastně kukuřice. Takže 20 a 11 je co? 20 je pšenice, 11 by měla být ječmen. Takže jedna z těchto dvou plodin, kdyby přišla nějaká akce, tak by to bylo výborné. Jo, 6 jsme dělali, jo, nic. Takže ječmen, pšenice, čekáme na akci. Kdyby přišla, tak určitě vyděláme balík, nakoupíme víc kráv. A asi bych se možná rozloučil se ze Torkem a koupili bychom, nevím, možná asi 160. Možná 160 bychom koupili, protože ta by nám bodla. Každopádně teď je ke stažení Škodovka 180, kterou bych chtěl určitě vyzkoušet, ale určitě bude drahá a tak podobně, takže to si necháme ještě na pozdějíc. A ta by sloužila primárně jenom k obdělávání půdy, zahorávání, kultivace a zasevání si myslím, že by mohlo, no nevím, záleží podle toho, jaký bychom měli seci stroj, kdyby byl nějaký velký. Tak opět škodula by asi tam, i když s tou spotřebou nevím, jak bychom to dělali, ale myslím si, že ta by nám posloužila perfektně k tomuhle. No. Tady máme balíky, takže kdo sledoval dřívější epizody, tak určitě ví, že tady služíme kopu srandy. Kopu balíku s kopou srandy. Ne. Kopu srandy s kopou balíku. Ne sranda. Takže jdeme to otevřít, čím se to otvírá. Očkem. Otevřem bočnici, super. Já bych možná otevřel i tu druhou. Super. No, jdem to vyzkoušet. Sám jsem zvědavý. Citlivost myší naplno. Vezmeme asi, já nevím, jestli dva nebo tři najednou.
Já bych dal možná 3, ať se to tam vleze všechno, když tak. Ty vole, si něco vypadne. Tady máme 6 nahromadě, takže bereme 3. A zkoušíme to. Takže, patrně. Ježíš, ono se to veme ale všechno, že? Ne, 4 se vezmu, jo, takže... No, takové jakože... Trošku nereálné, ale... Ale uvidíme, nechám to tak zatím. Šupnem to tam. To jsem fakt zvědavý, co to bude dělat, jestli ty balíky konečně odvezem, tak se dneska asi opiju. Ne, dělám se srandu, já nepiju. Ale tak, ještě kousek, že bychom případně mohli dát i. Ale já si ještě najedu líp trošku z boku. Takže tu nic nezbourám, ne? Takže takhle. A dáme ho někde, někam doprostřed, aby jsme z každé strany případně mohli dát ještě pár balíků. Jo, takhle asi. Takhle. Zatím to vypadá pěkně, ale takhle pěkně to vypadalo i u těch předchozích vlaků, takže nebudeme jasat předčasně, uvidíme, doložíme doplná. Takhle. Uvidíme, jestli nám to začne jezdit po tom vleku, protože to dělali všechny vlastně. No, mohl bych si najít trošku rovně. To už aby byla ta krmná směs, já se na to těším, to bylo hotovo už konečně všechno. A teď primární úkol naší hry. Už od začátku této série, od začátku jsem chtěl prostě mít funkční krávy, aby se nám hromadila nejenom mlíko, ale hnojivo především. Aby jsme měli požních, jak hnojit, což žně, když už o tom tak mluvím, tak už budou za chvíli u konce, protože moc nám toho nezbývá. Bude pár epizod silážovacích, anebo možná v rámci livestreamu to stihneme sklidit všechno. Ty vole, já to chci posunout. Půjde to? Jo, půjde. Myslím, že jsem tomu nějak neublížil. Vypadá to nadějně. Vypadá to... Dobře. Vypadá to dobře, to se mi líbí. Takže další máme hromádku, teď ještě tady, jo, tady jsou po 4. Což je úplně výborné, my jsme zkoušeli 4 to unese. Tak, no ten spodní je trošku jakože fakt na křivo. Nicméně, co to udělá, jo. 4 má, oh, kurva, zpatečka. Vypadá to dobře. Jsem fakt zvědavý, jestli to normálně odvezem. Pokud jo, Davide, máš veřejnou pochvalu mojí, 100%. Ty vole, jsou široké ty vidla, no. No to tam asi nedáme všechno, to vypadá. Tohle. No to když tak případně trošku ještě potlačím z té druhé strany, nebo teda z té strany. Uvidíme. Tak, tady byly další ještě 4. Vlastně si myslím, že tam nevleze. Moment. Já to můžu napíchnout na tu krajní, že? Já to nemusím navat na tu prostřední vidlí pořád. Takže zkusíme to takhle, jestli to bude lepší a tím pádem bych to mohl dát ke kraji úplně. Sice to jde, ale nabral jsem tady něco ještě navíc, sakra. Takže to ještě položím. A zkusíme to takhle. Jo. Prostě profik, to se pozná. A už tohle dělám 20 let a už to prostě umím.
I ten vlek, to byla jenom sranda, že jsem si nemohl najít pořádný vlek, já jsem si, chtěl jsem ty epizody trošku pobavit a to. Chtěl jsem je okořenit, takže jsem hrál tady divadelko s vlekama a přitom jsem věděl, že tady funguje ten, tento. No, paráda. Takže další. No, teď už tam je. Ono to zase vezme 4, že? Pejtle. No nevadí, uvidíme, zkoušíme. Takže takhle asi. Jo, vezme to 4. Je to takové nereálné trošku, ale. Budeme dělat, že jsme to zebrali normálně. O, ty vole, jsem přijel balík? Já jsem s Bobkem přijel balík. Bych nevěřil, že to jde. Ne? Nechci tam něco zbourat? A ty balíky jsou takové stabilní na tom vleku, se mi zdá. Teď se nejsem úplně jistý, ale vypadá to fakt dobře. Takže takhle? Ho, super. Další pán na holení. Další 4 tam dáme úplně v pohodě. A pak z druhé strany bychom měli nadspat ten zbytek. Možná, i když tu jich je ještě hodně. Teď to budu dávat, jo, teď to můžu dát. Zase na tu krajní to vyzkoušet. Čtvrtý je, kde? Čtvrtý je tento. 1, 2, 3, 4. Takhle, jsem tam nakřivo samozřejmě. Takže ještě jedný kousek. Asi takhle. Jo, je tam. X. Moment. Tak to jsem to jako... Ono to bere... Ono to nebere jako jenom 4, ono to bere vždycky... Vždycky jeden ještě ze spod. Není moc dobře uděláno. Ono jich to vezme víc, ale vždycky jeden ze spod. Jo, přímo, no. Tak ten spodní je vždycky tam nalepený, no. Ať už vezmete, i kdyby jich bylo 10 nahoře, tak to asi... Vezme vždycky jeden dolů a pak nahoru všechny. Takže další hromádka. Šup to tam. Ty vole. No, zase takový profík asi nejsem, to vypadá. Ty vole, nechci tam nic bourat. Už to vypadalo pěkně. Takže, takže takhle dolů. Trošku to posunout, ať se nám to tam vleze, výborně. Výborně. Není tam nic posunuté, že ne? Já se jdu podívat, sice se trošku bojím, ale jdu se podívat. Ne, vypadá to úplně dobře, akorát tady jsem do toho asi dloubnul nějak nešikovně a... ty vole, trošku se to hýbe. Já zkusím zavřít tu bočnici, co to udělá. Ne, to bylo I, potřebuji O. Aha, ono to zavřít nejde teď. Jako fakt? Zavřít. O. No tak to vypadá jako luxusně, že se to i trošku srovnal. Aha, tady jich pár spadlo, protože to do toho asi šťouplo trošku. No, ale vypadá to rozhodně líp než tam ty předchozí vleky, takže ještě z druhé strany doložím, co půjde. Tam ty, co spadly, naberu hned, ať to máme to. Já bych mohl vzít jeden balík, protože tam jsou... No, tady jak je to rozhazené, tak já to nemůžu brát asi po jednom, to vypadá, protože ono se to vždycky spojí, když to... Když naberu jenom tyhle. Jde to zatím. Dobré, tak to vezmu tady ty dva. A tam doložím tím zbytkem, co spadl na zem. Takže tak, jo, nevidím, sakra. Tak tady doložím tady ty dva. Tady spadl další, nebo ten tu byl? Sakra. Trošku mě to začíná strašit.
Takže doložíme tady, jestli to půjde. Jsem to posunul, kdo ví, co to bude dělat. Teď tady máme jeden, ten nabereme hned. Takhle. Musím ho nahoru, já bych to nahoru moc netpal, ale mám strach, i když jeden by tam mohl. Oni tam jsou jenom dva, to je škoda. Takže takhle si myslím, že jo, úplně v pohodě. Tam ty se začalo okamžitě rozhazovat a tady to vypadá, že úplně v pohodě. Nějak tam neposkakujou ani nedělají jiný bordel, takže to vypadá zatím hodně nadějně. Jo, jeden, výborně. Ten si dáme tady. Trošku nakřivo, ale asi tam můžu trošku najet i nakřivo, že? Uvidíme, vyzkoušíme. To vypadá, ještě kousek. Takhle. Jsem to pěkně i srovnalo, to vypadá. Takhle. Super. A ještě jeden, ale ten je otočený, sakra. Takže ho zkusíme nabrat takhle. Nebo ho aspoň převrátit minimálně. Ale on by měl jít normálně nabrat takhle. Tam se setkám s tím vlakem. Vypadá to, že ne. Výborně. Ty vole! Co to do prdele je? Proč ten trigger to nabral všechno? Ježišmarja, tak to si děláš prdel, já se musím podívat zvenku, ať to zatlačím. Ježišmarja. No tak teď nás klamali vidle, jakože, a docela kvalitně, do prdele, co je. No. Ty vole, tak tohle je mazec, tak to je... Mhm. Já bych to viděl tak, že si uděláme nějakou hromádku, ještě 3 nebo 4 balíků, už to nebudu hrotit, protože tady ty vidle taky nejsou úplně vychytané, to vypadá. No tak. Ach jo, tak tohle mě vůbec nenapadlo, že by se mohlo stát. Já to zkusím nabrat takhle, ale to nepůjde, stopro. No jasně, takhle to nebude brát. Bude? Bude. Každopádně já teď nejsem schopný sebrat každou zvlášť, protože jsou moc blízko u své, to vypadá. Sakra, jak se to začíná komplikovat, ale tohle byl fail, takže pozor na to, pokud používáte tyhle vidle. Že naklopíte, tak on mi vlastně, jo, přímo takhle. Moment, jak jsem udělal tady ten pohled. Já jsem vystoupil. Tak jakoby od vidlí nahoru je nějaký trigger, který to už zamyká, to co je všechno v něm a pak vám to takhle zafailuje, pokud najedete na nějakou hromadku. No, oni se vezmou oba, do prdele. Srovnejte se, no. A pak, že to nejde. Takže. Tak. Tak, tenhle nabereme. Výborně, tenhle hodíme to na ten druhý. Pak tam hodíme ještě ten třetí, bych řekl. A ty tři spojené, vlastně tu hromádku, tam šupneme na to. Na to poslední místo. Tady. Takhle asi. Já vypadá to, že... No, to trošku srovnám. Takhle, super. Teď dáme na ten třetí ještě. Tak. Kde pak ho mám? Tam je. Trošku si najedu z vrchu, vypadá to, že... Takhle trošku překlopený, nebo... Tyjo, on je pod vlekem? To snad ne. Takže já tam dám ty dva jenom teda. Jo, ale vypadá to jako,
že se to nepere spolu ty balíky, že? Já ho tam jako posunu jenom trošku jemně, nic se nestane. Tamten mě trošku štve, protože já mám strach, že ho přejedu, až budu odjíždět. Takže ho zkusím nabrat, doufám, že se tím zase neposere. Doufám, že tím zase nenaberu něco nad tím. Ne, jo, dobrý, funguje to. Takže ten ještě dám akorát tady nahoru. Myslím si, že by to mělo jít úplně v klidu, protože do teďka to šlo. Tak. Ha, skvěle. Takže. Přichází hlavní test. Zavřeme bočnici. Bočnice zavřená. Nic nevypadlo. Jako na to, že jsem to dělal tak rychle, že jsem se s tím nijak nepíplal, tak to vypadá, že... Vypadá to dobře a já to jdu zkoušet. No, trošku se to hýbe, ale jsou tam ty bočnice, takže teoreticky ty bočnice, ty vrchní, nějaké by mohly spadnout, ale... Teď, prodáme to nebo já bych to normálně prodal a tady ten zbytek, co tu ještě máme rozhazený, tak ten bych případně pak nabral a ten si odvezl na statek, nebo na družstvo, na farmu. Protože to by nám na nějaký čas určitě vystačilo, tam bychom to nemuseli nějak hrotit, zase těch balíků nemusí být tolik, takže tohle zkusíme prodat. Vypadá to, že balíky drží úplně v klidu. Ještě abych se držel cesty. No, vypadá to dobře. Takže bychom konečně našli nějaký funkční vlek. Vypadá to, že jo. V tom případě, co se týče vzhledu, tak je to jeden z nejhezčích vleků, z nejhezčích BBS, kterým jsem zatím hrál. A co se týče funkčností a doplňků, co se týče těch bočnic, což jsou vlastně doplňky a co se týče balíku, tak právě jste viděli názorný test, že vlek absolutně funguje skvěle. Tady vlastně se to převrátí jenom tím, že přejedete nějaký ten hrb neopatrně, tak to se stane úplně jako v reálu, že se třeba překulí něco nebo tak. Ale nestane se to, co s těma minulýma vlekama, že třeba jedete a ty balíky se posouvají postupně. A posouvají se tak dlouho, dokud nespadnou na zem. Což tady nehrozí, se dívám, protože to drží všechno pohromadě. Když jedete normálně po rovince, po té asfaltce, po rovném terénu, tak úplně bez problémů, nic se neděje. Samozřejmě, ano, když takhle sjedu třeba, když to přijede nějaký hrbol, tak se to pohne, ale... Úplně minimálně, úplně jako by to bylo v reálu, takže tento vlek, spokojenost. Díky moc fanouškovi, který mi ho poskytl, on ví. A poprosil mě, abych tento vlek nepublikoval, takže nemusíš se bát. Pokud byste chtěli tady ten vlek, tak přijďte na livestream a třeba se s dotyčným fanouškem nějak domluvíte, protože pravidelně navštěvuje moje livestreamy. Příští livestream bude v sobotu, kdo se dívá aktuálně na video, tak v sobotu kolem té 5-6 hodiny určitě doražte, pokud chcete kouknout, pokecat a možná byste se dočkali nějakých zajímavých modů. Tak, teď si nejsem úplně jistý, jestli jedu dobře, ale myslím si, že jo, protože to bylo pořád rovně. A dojeli jsme až k vykupu. Ten vykup by měl být tady dokonce někde už. Jo, tady je kukuřice, kterou jsem ještě nedodělal. Odvezl jsem asi 2 nebo 3 vleky od minulé epizody. Ani se to nehlo. Vidíte, je to furt stejné, prostě super. Takže tento vlek určitě doporučuji. Pokud máte nějakou možnost mít tento vlek, nebo byste ho chtěli, jak říkám, livestreamy, nebo můžete skontaktovat, nebudu říkat koho, on se ozve sám případně, nebo si to probereme na tom streamu. Takže určitě dorazte.
Jo, absolutně bez problémovi. Tak čím to sakra je, že některé vleky jsou takhle skvělé, a pak jsou vleky, které jsou stejně na hovno, úplně všechny. Tak tenhle je výborný úplně, ten je fakt výborný. Jsem strašně rád, že jsem ho dostal. Tak tady zase opatrně, co to? Tak teď vůbec nechápu, co se stalo, protože jsme nenajeli ani na nějaký hrb nebo tak. Ale každopádně to vypadá úplně dobře. Rozhodně, je to úplně jinde než ty předchozí vleky, takže tento budeme používat na balíky bez problému. S tady tím si myslím, že nebude absolutně žádný problém. No, teď nevím, jestli se to samo prodá, nebo to mám vysypat. Ale minule se to prodalo samo. 66 tisíc. Jo, nějakých, kolik tam bylo, 800 jsme asi vydělali dohromady. Takže to by bylo. No, tímto máme vyřešené balíky. Takže já jsem fakt rád, že jsme vyřešili ty balíky. Takže tohle bude pro dnešní epizodu všechno. Já si ještě dodělám kukuřici, abych mohl přikryt silážní jámu, aby se nám začala kvasit směs, řezanka, aby jsme mohli mít siláž zkvašenou. Mezitím bych se podíval asi bych se pustil možná teoreticky ještě do pšenice nebo ječmene a tu plodinu uskladnil. Tím bychom to měli všechno hotovo a já bych mohl dříve začít dělat tu směs, protože samozřejmě já se ještě podívám možná, že na jednom poli, teď si nejsem úplně jistý, ale na jednom poli mi zůstal jeden řádek nesklízený sena. Teda slamy. Takže bych tu slámu, bych to ještě zbalikoval a odvezli bychom si těch pár balíků na farmu. Což by nám posloužilo k vyrobení té krmné směsi. A mohli bychom si jo, ještě nasekat trávu. Což je úplně poslední věc, která nám chybí do těch krav. A mohli bychom si teda nakoupit ty kravy. Takže tohle v příštích epizodách, nevím, jestli bychom to všechno stihli v té příští, ale asi ne. Takže tohle v příštích dvou, třech epizodách nás čeká. Děkuji moc, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, lajkněte ho, pokud se vám hodně líbilo. Nejenom tohle, ale i všechny ostatní, které najdete na mém kanále, tak nezapomeňte odebírat. Abyste měli videa z první ruky. Abyste věděli, co se děje na naší farmě. A pokud byste měli zájem, tak v sobotu, možná i v neděli, livestreamy kolem 5. 6. hodiny večerní. Určitě doražte, budu rád. A mějte se hezky. Čus.